Liberečtí chemici byli první, tehdy československou jednotkou nasazenou do zahraniční operace. Samostatný československý prapor se tehdy stal součástí operace Pouštní bouře a v době první války v zálivu zabezpečoval chemickou ochranu koaličních jednotek. Od té doby si svojí profesionalitou, odborností a jedinečnými schopnostmi příslušníci libereckého pluku vybudovali respekt všech, se kterými spolupracovali, ať už v Afghánistánu, Iráku nebo v současné době na východním křídle Severoatlantické aliance v Pobaltí. 31. pluk radiační chemické a biologické ochrany je naprosto specifická odbornost v rámci všech ozbrojených sil. A tato ochrana spadá do kategorie combat support. My jsme jednotkou, která podporuje bojové jednotky, která je chrání a která dává poradenství velitelským orgánům, jak postupovat v případě napadení nějakou chemickou, radioaktivní či biologickou látkou nebo při hrozbě úniku toxických materiálů z průmyslového sektoru. Naše jednotky také slouží pro integrovaný záchranný systém, kde jsme druhosledové jednotky a jsme předurčeni pro řešení například havárií u jaderných energetických zařízení či pro posílení policie České republiky. Takže máme docela značný přesah i do toho civilního sektoru. Já bych zmínil třeba zejména záležitosti týkající se pandemie COVID-19, když to od toho roku 2020 propuklo na plné obrátky. Naši vojáci zabezpečovali dezinfekci, dekontaminaci prostor, vypomáhali v ústavech sociálních služeb, v nemocnicích, v domech pro seniory. Zde bych chtěl vyzdvihnout, že v Liberci zejména slouží vzdělaní lidé, kteří dále dbají na to vzdělání, kteří si ho neustále rozšiřují. Je to samozřejmě jak v oblasti odborné, není výjimkou, že naši vojáci, byť nejsou důstojníci, již mají vysokoškolské tituly. Není výjimkou, že naši důstojníci už mají doktoráty ze svých oborů, vyučují na různých univerzitách. A samozřejmě se dbá i na tu angličtinu z důvodu provázání do aliančních struktur velení a řízení. Takže tady bych chtěl opravdu vyzdvihnout, že se tady bavíme o velice inteligentních lidech, na které je spoleh a kteří jsou ochotní se obětovat pro dobro druhých. Naše činnost se v zásadě skládá z toho, že v případě, že je někde hrozba použití zbraní hromadného ničení nebo únik průmyslových toxických látek, tak na místo vyrážejí naše průzkumné týmy, které provedou prvotní detekci. Dnes už i naše průzkumné týmy jsou vybaveny vozidly s balistickou ochranou a víceméně se jedná o jeden velký senzor, který prostě proměřuje, dokáže komunikovat v utajovaném režimu a tak dále. Následně, pokud se potvrdí prvotní detekcí přítomnost nebezpečných látek, vyráží na místo odběrové týmy. Tyto týmy už podle procedur, pevně daných procedur, odebírají vzorky ze vzduchu, z půdy, z laboratoří a tyhle ty vzorky následně transportují do našich laboratoří. Laboratoře provedou analýzu, vyhodnocení a potom právě seznámí velení, buď to armády České republiky nebo velení v aliančních strukturách o těch zjištěních, jaká látka je v místě, jaká koncentrace, jaké to představuje nebezpečí a dávají poradenství vlastně velitelským orgánům. Samozřejmě po celou dobu je k dispozici také dekontaminace, protože vojáci jsou v těchto případech vystaveni, jsou exponováni buď to nějakému radioaktivnímu například prachu, spadu či chemickým látkám, takže dekontaminace je nedílnou součástí na všech úrovních našeho nasazení. Hrdost k jednotce, přiznám se upřímně, to je věc, nad kterou nepřemýšlím, protože tu mám automaticky. Sloužím tady už tak strašně dlouho, že je to vlastně součástí mě. A věřím tomu, že ostatní to mají úplně stejně, protože chemické vojsko armády České republiky má prostě jméno. Jakmile řeknu, že jsem z Liberce, z České republiky, řeknu, že jsem chemik, tak okamžitě se na to chytí každý alianční partner. Nasazení vojáků k chemické radiačně biologické ochrany, tak je vlastně určitý jakoby sled
činností, kdy začíná průzkum a na ně musí už navazovat třeba dekontaminace. A ta dekontaminace tam má každý voják přesně definovaný úkol a je to souhra těch lidí, kteří musí postavit třeba ty stany a tu linku v co nejkratším čase. Je to něco, já bych to přirovnal jako takový ten tým toho depa, toho Ferrari, těch Formulí 1, prostě kteří v určitý moment prostě musí znapnout všechny síly a musí být tak sladění, aby dokázali jakoby v co nejkratším čase postavit nebo přebudovat, opravit a tak podobně. Takže toto jsou libereští chemici.